A nebo přemýšlet tím, jak zabije své vesničany vedlejší. Čus se Šurika, dneska u Šurika se z dalšího One Bloku smáky. Čusí. A dneska lidi, tak nějak jsme vůbec nevěděli, co budeme vůbec dělat. Ne, dělám se legraci, ale máme dneska v plánu udělat teda konečně toho delfína, že bychom si udělali nějaký to místo, kde bychom teda měli toho delfína, protože už jste o tom celkem začali dost psát, že proč furt ještě nemáme udělanýho toho delfína. Takže jsem se rozhodl, že se ho takhle tady krásně givnem, jak jsme právě říkali, že toho delfína si givneme, a vy jste říkali, že s tím máte žádný problém, takže to je pohodička. No a dneska si ho teda postavíme, nějakou teda tu nádobu na něj, když to je jaký zvláštní říct, že to je nádoba na něj, a udělali bychom to asi někde tady. Takže vlastně si uděláme nějakou plošinu, tam si uděláme nějakou tu nádobu, jak říkám, nebo bazének, a v tom bazénu teda bude. Samozřejmě ho musíme ze zhora nějak uzavřít, protože víte, jak to dopadlo minulé vlastně někde v polovině naší série, kde vlastně on nám krásně vyskočil a chcípnul, že jo. Takže to musíme nějak právě pořešit. Jinak doufám, že jste si všechno našich krásných piglinů. Byla tady bouřka. A najednou si čeho nicej, jsou takovýhle krásný piglini, takže úžasný. Jinak, Maki? Ano. Pojď se prosím tě k Nether portálu. Ale. Máme tam kamaráda. O, to nevadí. Jinak, další piglin. Jinak, ještě si zaplňu tady jo, říct. Jo, Makina teďko kopala celou dobu a už bychom měli mít teda nějakou teda tu další zónu, takže ještě to Maki může zničit, sebrat věci a za nějakých 100 sekund máme další zónu, tak můžeme se jít vyspat, ale. Ano, už běžím. Jdem na to. No a samozřejmě lidi, pokud se vám velice líbí, hoďte už like a když tak nám můžete napsat do komentářů, co byste chtěli, aby jsme dělali v dalších dílech, třeba něco, co by nějaký nápady, všechno, budeme za to moc rádi. Je, mohl jsem to dát, jo, jsem nevěděl. Mám 9. level, určitě za chvilku až cípnu, to se ztratím. Ale tak to je většinou. Normálka. No okej, okay, tak jo, tak já se do toho nějak vrhnu, uvidíme, co potom Makina teda nějak jako nabere potom tý další lokaci. No mě zajímá, co to bude jako za lokaci, jestli ještě něco, co jsme neměli, nebo tak. Právě, já taky jako vůbec jako mě nic nenapadá, když tak až tam se tam něco spavne, tak mi když tak můžeš říct. No jasný. A já teda začnu tady pomalu jistě dělat prostě nějakou tu podlahu. Ano. A nechápu, že pod náma neustále teda jsou nějaký ty včely, Maky, jo. Pod náma, jo. Jo, furt jsou tam neustále ty včely, jak kdyby se chtěli prostě despavnout, vidíte tam ty dvě. Ale oni tam furt jsou prostě. To nevadí. Je to prostě divný. A jinak pod náma taky dokonce lítal netopér. Jo, toho jsem viděla, když jsem něco stavěla. No, jaký docela jaký zvláštní, no. Tak co z toho teda si dostáváš z toho? Nevím, 24 sekund ještě. Jo, takhle, já už myslím, že to právě je hotový. Ne, ty mluvíš strašně rychle, že jo, 20 sekund prostě, ještě musíš počkat. Je, jo, trvá to dlouho, já už chci taky kopat. Maky chce kopat. Jakže se vlastně jmenuje ten tvůj krumpáč? Kopáček. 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 Bože můj, no dobře. Já ho využívám fakt jenom na ty diamanty a už máme 20 diamantů a maximálně koule. Poslední fáze, the end. No to není moc dobrý, protože to už je poslední lokace, poslední fáze, hele. Takže se pomalu, ale jistě fakt dostáváme do finále. Co, jako kupujeme endstone furt, jako nic jiného zatím tady nebylo. Já jsem teďko rozuměl, že kupujeme. Kupujeme, no jestli chceš, tak ho klidně budeme kupovat, jo. Nebo já ho můžu kupovat od tebe, viď? No ty jo, za diamanty, ale ty, co jsou v česce, jsou moje. Ne. Jo, to jsem si já vykopala svým kopáčkem. Ty jsi to vykopala, já tě vezmu, takhle to normálně chodí. Samej endstone zatím, jako. Tak normálka, ale zatím moc jako nekopej Maky moc rychle teda, jako, protože to je poslední fáze, podle mě, až to všechno vykopeš, tak ve finále máš final boss battle a to tady bude drak. Oh. A to tady bude lítat a všechno nám to zničí. To je takový dní doby, že moc jako nemáme, ale jako na to vybavení. No to nemáme, takže jestli spíš nechceš mi jít pomoct. Ani ne. Jak jako ne? To nebylo jako, že chceš, nechceš, to spíš bylo jako, že pojď. Pojď, musíš, hned teď. Ne, nechce se mi. Maky, no. No, dobře. Nech to tam a pojď. Ale běhají nám tady dva malí villagerové. Až tak? No jasný, počkej, já se tady kouknu, jestli tady nahru, hele, 20 stringů dostaneme emerald. Emerald nám jak houbám. Až tak? Hnědý vlny, hnědou vlnu nemám, takže taky smůla. Víš, jako kdyby, máme tady nějakého, máme tady vůbec toho? Koho? Jo, tady. Aeronový legíny. Jako fakt, to stojí pěkně za houby. 7 emeraldů. Jakože chceš udělat, že bysme si jako nakoupili armor, jo? No jasný, ale chápeš to, 7 emeraldů, jedny ironové legíny. Jako je to hodně, no. 7 emeraldů, to ale je... Ale zase si na jednu stranu vím, že pokud máš těch emeraldů hodně, tak jako why not, jo? No, tak jako máme jich tam asi 54, ale i tak. Hele, za papír, já budu dělat papír. Máme vůbec sugar cane? Pak nemáme, co? Hele, sugar cane, myslím, že tady nemáme, no. Papír tady máme 9.
květ, jako jo, schovaný, ale myslím, že sugar cane, ne, máme dva, já jsem ani nezasadila. To je chyba. To je hrozný, viď? No, ty jo, tak to musím napravit. Jinak pojď se zatím potom mezi tím podívat, jak já to tady teda stavím. Já teda stavím spíš takovou jako baňku, jo. Ano. Ale budu potom nějak muset pořešit tu vodu, jak se zase do toho dává, že jo. No, jasný. Když já už nemám sklo, sakra. No a zároveň si teda vezmu asi nejspíš i tu vodu, že má tady dělat nějaký blbosti, ty villageři, jsem slyšel nějaký divný zvuky. Kde to máme? Kde máme kyblík s vodou, nevíš? No, nemám šajna. To je velmi super. Nemám šajna, takže kyblík. Nevím. Okay, takhle, vezmu si rovnou toho vodu. A jo, chtěl jsem ještě teda to sklo, to máme, jo, 16 skla posledních, no to je fakt skvělý, no. To bude ideální, úplně krásně stačit, jo, tu vodu bych si mohl zjít, jo. No, vidíš. Já tady budu rozmnožovat, dneska teda rozmnožovat. Co budeš dělat? Ten sugar cane, chápeme se. Jo, takhle. A nebude to na dlouho? No, tak jako až vyroste, že jo. Takže jako sem tam ti jako budu pomáhat, chápeme se. Sem tam, takže vůbec. Ne, právě, že už jdu za tebou. Divný. Oh, už tady, co je tady tohleto? Co myslíš? No, tady ten blok. Je to bylo jako, aby si pomohl, no. No, nicméně, já se zavřu, nebo zavřeme se spolu. A co chceš dělat? No, potřebuju teďka nějak zaplnit vodou. Zaplnit vodou, jo, Tak to musíš ale ze zhora, ne, zaplňovat, to bude asi lepší. No, tak to ta voda poteče dolů, a no, to nechcem, ne jako že jo? Od spoda, ale jakože hořeškem budeš vycházet. To bych asi měl, no, počkej, já přemýšlím, jak to udělat, tak já budu asi muset takhle zadělat. Zadělej si tady tenhle ten blok, ten spodní, a už dávej dolů ten, tu vodu, udělej, máš dva kyblíky? Jo. Tak dobrý. Ještě, jak jsi říkal, že zaplň tady tohleto? To první si zaplň, dej si maně ten, že jo, nekonečný zdroj. A jasně. Proč děláš tohle? No, protože to mám dělat ze zhora, si říkala. Ježišmá, ty jsi vocas. Ne, chodit budeš ze zhora. Jsem myslela, že právě nemáš ty dva kyblíky, aby si dělal ten nekonečný zdroj. Dobře. Tady si, ne, tady si tohleto zabarikáduj, aby ti ta voda nevytekla, ne? No, si ty půl bloky jsou docela na prd. A proč tam používáš ty půl bloky? Proč nic jiného nemám. Ale vždyť tam nic tak nemusíš dělat. Dej tam to sklo. No. No a udělej si normálně jenom trojkovej, no už nemám, trojkovej nekonečný zdroj. Já už mám takovýhle nekonečný zdroj. No tak a teďka už to vyplňuj, ne? No dobře. No, můžeš mi dát ten druhý kyblík. Musím. A bude to rychlejší. Ne, ty jsi ti ho dával. Ne, on ke mně nešel. Teda se to nemůže, já nemám krumpáč, jo, prosím ti, tak když tak jsi bys to. No, ty si to tady zastavíš a já to budu skopávat. Jo. Já už se to tady zaplňuje, takže už to začíná se z toho fakt dělat nekonečný zdroj, což je super. Jo, super, já si tady jenom odkopu bloky, které tady jsou úplně zbytečný. Jo. Jo, ty jsi takhle s tou myslela. Vidíš, tak já jsem to chtěla úplně nějak jinak. Vendo, ty to jinak neumíš. Hele, to není pravda. Jo, jak se dostanu teďko pryč? No, to měl jsem říkal, budeš chodit ze zhora. Kerem, už jsem teďko čekal, že to zaděláš. No, nemám čím. Dobře, hele, já jdu pro toho delfína teda, jo. Ano, to by bylo dobrý. Doufám, že to teda nějak hezky vyjde, teda, že bychom ho tam takhle hezky měli. A zároveň teda vezmu i do toho kyblíku, máš i ten druhej? No, mám. Tak vem tu rybu. Jako tam ty? No, jednu z těch ryb vem. Okay, a vezmu tady losose. Díky. Losose? Losose. Ano, losose. Losose? Mám lidi losose. Přiznejte se, kdo má taky z vás losose doma. Tak ne, no. Mak je jedej parkour hustý. Hodíš to tam? Jo, teď já si tam vlezu. Čekaj, já nevím, jak se to vyhazuje. No má na sklo to dej, ne? Jo. Že co tam děláš? Sorry, tak já nikdy z rybu nechytala, protože mi byla vždycky zbytečná, že jo? No jasně. Ještě tam máme teda jednoho lososa. Jo, škoda, že si neudělal jiný spodek. Proč? Že si tam mohli dát řasy. Takhle? To ti taky nenapadlo, viď? Ne. Já nevím, jestli to jde na cobblestone. Ale můžem to ještě tak zkusit, ale můžu na to. Těžko říct, ale řekla bych, že ne. Já hlavně nevím o tom, že vůbec řasy máme, víš? Já jsem na to vůbec zapomněl, že nějaký řasy máme. Ježíš, mám vždycky měl jednu celou No to, co jsme kopali, tak byla jenom voda. Jo, prostě mi to nenapadlo, no. Hele, delfín. Ale řekla bych, že ne, že ti to no, jo, jde, máš no štěstí. Tak vidíš, ty to tady hrotíš. No, tak člověk nikdy neví, ne? Nám to hezky roste. Ale teda je škoda, že to jako skrz to není ta voda moc hezky vidět, jako průzračná není, no. Tak si tam dej světlo. Asi dám potom. Ty to bloky můžem, tam máš. Můžem aspoň potom využít právě nějakou tu, jaký to světlo právě v tom bloku, no, jak říkáš. No, to tam máš. Já se jdu schválně podívat rychle. Radši je tam kontroly, kdyby náhodou chtěli vyskočit, jo. Já už je to zadělený. Přemýšlím, kde to akorát najdem. No, tak jediný, co máme, tak je shroom light, tak aspoň jako nějaký jedno světlo tam teda můžeme takhle dát, bohužel teda nic jiného nemáme. A aspoň to uvidíme, jak teď bude svítit právě hezky v té tmě, takže jdem se na to mrknout, schválně. A můžu tě tam i zavřít? Ne, světlo tam je. No, ne, že by to nějak jako mělo jiný účinek, ale to ne, no.
Ale aspoň to vypadá hezky. Jenom jedno jsi vzal. Tam nic jiného není. Jo, oni jsou zase v jiný čestce, v pohodě, Vendo. Zadělej si tam hlavně tu svoji džuznu. Už je zadělaná. Jo, to je dobrý. Jo, jo. Takže máme delfína konečně, díky bohu za to. Vlastně takže máme naší zoo úplně kompletně hotovou, když to tak vezmem. Asi, jako jo, já nevím o jiném zvířeti, nebo nějak mě nenapadá jiný zvíře, který bychom tam mohli mít. I maximálně, jo, lamy máme. Nevím, který jiný zvířata. Když tak můžete napsat do komentářů, který zvířata by nám tady ještě tam chyběly, ale myslím si, že máme kompletně všechno. Fakt jako taky nic jiného mi nenapadá. Maki, nekopej to! Ježiš, promiň, ono to vlákalo kopat. Jsiš, ha! Nevadí, já myslím, že dnešní díl bude možná takový trošku kratší, protože jsme chtěli právě udělat hlavně jenom takhle toho delfína a nic nás jak vůbec dneska nic nenapadalo. Takže pokud vám to vadí, tak bohužel se nedá nic jako dělat tam, nechápu se, teďko se děje tady s tím villagerem a koukej na něj. Roste. Ty partikly. Roste, přemýšlí, ono, že... roste jedno z toho. Zajímavý. Já vždycky nevím, co to znamená. Já taky vůbec jako... Jedno z toho buď přemýšlí nebo roste. A nebo přemýšlí tím, jak zabije své vesničany vedlejší. Svý rodiče. Jo, že by se z něj stal pilger. A nebo přemýšlí nad tím, kdo je jeho rodič. Je adoptovaný. No, nedivila bych se upřímně. Nevadí. Nicméně fakt jako lidi, jak jsem říkal, uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování, takže asi se mějte a čus. Čus.